Jak třeba youtubeři, jako například Matem, nebo prostě ty Minecraftoví youtubeři, natáčeli to, že jejich Minecraft byl zrychlený 20 000krát, tak v dnešním videu budeme mít Minecraft zpomalený o 2000krát. Tikrate 1 a teďko, no to je asi, máme zpomalený Minecraft prostě hodně. A tady v tom Minecraft světě by se asi chtěl porazit draka. Jdeme na to. Základem asi je, že dobrý se natěžit dřevo, takže až se ho natěžím, dám vám vědět, protože jako budu to tady těžit dost dlouho, jako fakt hodně dlouho. Jak dlouho to těžím? Tak jako 4 dřeva by nám teoreticky mohlo stačit, protože kdyby jsem chtěl stěžit ten celý strom, asi by to trvalo 4 roky. Takže uděláme si crafting, nějaký ty tyčky a jo, v inventáři to není zpomalený, jak si můžete všimnout. Takže vyrobíme si to boom a jdu se natěžit ještě kámen. No, to taky bude trvat pěkně dlouho teda. A teď přemýšlím nad tím, že bychom si vůbec nedělali sekeru, protože bychom tady byli dalších 50 století. Ale přemýšlím, že vykopeme se asi nejdřív tuhle hlínu a přemýšlím, že bychom si udělali jenom meč a že bychom si udělali jenom ten krumpáč, protože ještě kdybych, ale vlastně jedno, no to je jedno, mě se tam nechci vracet. Že vlastně teď bychom mohli jako asi jít nahánět nějaký zvířata, i když jsem zpomalený, celý svět je vlastně zpomalený. V tom případě by mi zvířata nemuselo utíct, ale to by tady nějaký taky museli být, že jo. Takže zvířata asi úplně nahánět nebudem. Ale slepice, ok, tak jdem na slepice. 1 slepice a slepice. Jo, mimochodem tady je Enderman, ale oh shit, tak pojď. Hele, hej, tak to bude mega jednoduchý, jestli je to takhle zpomalený. Tak to bude, ok, ale on se vlastně může teleportovat. Nebo on umřel? Ne, on je tamhle. Tak pojď, boom. Ty vole, kde je? Jo, tamhle je. Hej, to vypadá mega horor, ok. Už umři. Ty krásu. Pojď na. Jo, tam na stromě, tak pojď. Boom a ok, já jdu do té vody, protože, hele, tam bude vesnice, yes! Jsem strap, ale jako, jinak toho Endermana teda nevyfajtím, jako, pojď na. Jo, au. Ok, už to máme na pokrajčku života. Teď jsem ho zabil, ale jako nic s ní nedroplo, takže úplně to, hele, počkej, to je tak velká vesnice, cože? Tak až tam dojdem, tak já se vám ozvu. Jdám, proč nechodím? Ok, už můžu chodit, ale já na tom nadělám, že nejsem zase tak pomalej, když mám ten sprint. Možná takhle to asi nevypadá, ale je to třeba mega zpomalený, jako fakt, že hodně zpomalený. Když jsme dorazili, trvalo nám to fakt hodně dlouho. Teď jak dlouho budu zabít toho golema. Takže já se tady první nafarmím krávy, protože ty budeme potřebovat na jídlo. A potom asi budu zabít toho golema. Zatím 4 masa asi budou stačit. Kdybyste se ptali, proč na vaší verzi s golemem nejde zapnout tady to ultra zpomalení, což se jmenuje tick rate, dáte si třeba 6, aby to nebylo tak zpomalený, ale asi vám to nejde na té nejnovější verzi, já jsem to tam zkoušel, ale nejde to, fakt to ne, protože oni tam do té nejnovější verze nepřidali tick rate, takže si to tam úplně nezahrajete, ale jestli byste si to chtěli zahrát, tak si zapněte verzi 1.20.1.21.4 a
tady na té verzi, co to hraju já, tak to je a jdeme zabít golema. Tak jo, jdeme zabít golema. Pojď na mě, hele. Já se tady vystavím nahoru. Ne, on vlastně může stoupnout na ty dýně, tak to počkat, já jdu sem. On nás je úplně blbej, co? Toho můžu zabít takhle. Posledních pár hitů, takže pojď, zabij ho. Yes! Kolik z něj vypadlo, prosím, že to bylo... 5! OK, jdem se z toho. Hele, asi bych byl hodně rád, kdyby v tomhle domečku, já se to každopádně schovám, kdyby tady v tom domečku byl crafting, ale ne, no tak to je jenom. Já se to položím a vykraftíme si z toho třeba, asi bychom si mohli udělat krumpát, že jo, to je hodně důležitý na těžení. A potom bychom si ty 2 irony mohli udělat jako, asi jako já nemám dřevo, jo. A uděláme si z toho asi, jako, možná nic, ale budeme se to šetřit. A chtěl jsem taky udělat to, že se obarvíme postel na červeno, protože každý Minecrafták chce mít červenou postel. Hele, jo, tak to bohužel, ale mně se nešlo prokopat, prostě se mi to staklo a nešlo mi nic dělat, takže jsem ten svět musel restartovat a musel jsem použít k tomu Game Mode 1, takže se omlouvám, ale teď jsme v Laškejvě, jo, takže odpusťte mi to, prosím. Těžíme nějaký to uhlí, že jo, protože uhlí potřebujeme, to je to hlavní, co potřebujeme a tady to s tím krumpáčem. To těží fakt rychle. Takže tamhle vidím irony, tak ne, hele, iron busy pro svůj vysněný iron. Takže, hele, po nějakém tom těžení se vám ozvu. Tak natěžili jsme nějakých těch 8 a ještě si jdu pro tamhlety a potom jdu ještě těžit. Jinak děkuju, že mě podporujete v mých shortech, protože jako 250 něco zhlídnutí je fakt hodně a jako já jsem začínající youtuber, takže děkuju moc za všechny zhlídnutí a kdo se na to podíval, tak jste nejlepší. Já jsem vytěžil jeden ten blok a jako to je mega hezký, jako fakt hezký. A jo, jinak měl bych si stáhnout shadery, protože mě zajímá, jestli jako někdo z vás používá shadery, protože já je nepoužívám, takže mě zajímá, jestli je používáte a jestli je někdo používá, tak dejte mi prosím odkaz, aby jsem si chtěl stáhnout. OK, takže hej, mně se to vyplo. OK, tak raid, dáme si 6, protože na mín to nejde. Takže mám tady 26, ne, chci, to jsem měl, ne, nic jsem měl v druhé ruce. Dobře, vezmeme si teda ten crafting table, nice. Vezmeme si 2 pece, ty položíme sem a jako já se bojím, že nám to nebude úplně stačit, že asi budu ještě muset dojít natěžit pár ironů, protože nám to nebude stačit, takže jdu na to. Takže natěžil jsem 5 a proč 5? Kámo, já než najdu uhlí, to jsou 2 hodiny a až ho najdu, tak to jsou, až ho vytěžím, tak to jsou další 2 hodiny. Takže jako já zbytečně ztrácím čas tím, že těžím uhlí. Jo, prostě tím, že těžím uhlí. V normálně Minecraftu je to fakt jako velká potřeba, ale tady ne, tady to prostě není. Takže vykrochtíme si boty a já už na nic jiného nemám. A mohli bychom se nemohli. OK, takže když se mi to vypeče, tak se vykrochtím nějaký ty věci a ozvu se vám
Tak prosím dejte mi like a odběr. Ten díl má už 10 minut a já se bojím, že vy to nebudete koukat takhle dlouho. Takže dejte tady lajky a já natočím druhý díl, tak budu dělat miniaturu. Čau.